tak jsem napsal novou knihu a myslím si, že to bude bomba. Jestli vás to zajímá, mrkněte na tohle video. Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu bych vám chtěl říct něco o tom, proč jsem napsal novou knihu a co v ní najdete. Pojďme rovnou na to a nejprve tedy k otázce proč. Asi hlavním záměrem, proč jsem knihu psal, bylo odhalit skryté příčiny duševních poruch a možná tak pomoct úplně změnit paradigma v diagnostice duševních poruch. Dále jsem chtěl popsat podle mě nejdůležitější mechanismus psychoterapeutické změny, který souvisí s nedávným převratným objevem takzvané rekonsolidace paměti a přispět k vzájemnému porozumění mezi psychoterapeutickými školami. Chtěl jsem propojit moudrost východu a západu, respektive propojit buddhistickou psychologii, západní psychoterapii, psychedelický výzkum a nejnovější poznatky neurověd. A chtěl jsem také ukázat, jak mohou transpersonální zkušenosti, ať už je získáme prostřednictvím meditace nebo psychedelik, přispět k léčení našich raných vývojových traumat. S těmito záměry jsem tedy knihu psal. Zajímá vás, o čem bude? Kniha Všímavost a já se stává z celkem čtyř částí. První část se věnuje integrativní psychoterapii poučené všímavostí. Druhá část se věnuje našemu zraněnému já, třetí část se věnuje našemu autentickému já a čtvrtá část našemu transcendentnímu já. Pojďme si ale krátce představit i jednotlivé kapitoly. V první části knihy se nejdříve seznámíme s všímavou diagnostikou maladaptivních schémat. Stručně si povíme něco o vývojovém traumatu a o tom, jak maladaptivní schémata vznikají. A odlišíme si čtyři charakteristické elementy maladaptivních schémat, a totiž jádrová přesvědčení, pocity niterné emoční bolesti, obranné mechanismy a archaické egostavy. Následně si pak s pomocí sedmi kazuistických zlomků ilustrujeme, jak maladaptivní schémata ovlivňují vznik psychopatologických symptomů u sedmi vybraných duševních poruch. A nastíníme si, jak lze maladaptivní schémata prostřednictvím všímavosti a soucitu k sobě léčit. Ve druhé části knihy si pak podrobněji představíme čtyři typy maladaptivních schémat, čtyři zraněná já. A vysvětlíme si, že ztracené já vzniká, když se v raném dětství příliš často necítíme chránění a v bezpečí. Opuštěné já vzniká, když v raném dětství necítíme dostatek vřelosti a blízkosti, nebo nemáme dojem, že svět je dobré místo k životu. A méně cenné a nafouknuté já vznikají, když jako děti necítíme dostatek rodičovské podpory a uznání, a nebo nám chybí pevné vedení a láskyplné limity. Zdůrazníme pak význam korektivní vztahové zkušenosti a rekonsolidace paměti v psychoterapeutické změně a zmíníme se také o kognitivním přehodnocování jádrových přesvědčení jako o vhodné doplňkové strategii při práci s maladaptivními schématy. Ve třetí části knihy se budeme věnovat rozvíjení flexibilního autentického narrativního já ve vztazích s našimi blízkými. Nejprve si připomeneme, že správná všímavost by v našem každodenním životě měla být spojena s poznáváním eticko-psychologických souvislostí našeho prožívání a s moudrým zvažováním našeho jednání. Pak se podíváme na to, jak nás maladaptivní schémata nutí inscenovat a odehrávat ve vztazích stále stejné scénáře a jak se z těchto scénářů můžeme vymanit. Řekneme si, co je zdravé sobectví a zdravé osobní hranice. Rozlišíme si reaktivní a soucitný ochranný hněv.
a naznačíme si, jak nám vztah, který máme sami k sobě, může pomoci najít ve vztazích rovnováhu mezi závislostí a nezávislostí. Kriticky se pak zamyslíme nad tím, zda mohou meditace nebo psychedelika při léčení zraněného já nahradit korektivní vztahové zkušenosti. Ve čtvrté části knihy poté budeme dále zkoumat rozhraní psychologie a spirituality a budeme se zabývat naším transpersonálním vývojem. Vysvětlíme si, jak meditace i psychedelika rozvíjejí nesebestřednost a postupně mění způsob, jak chápeme sebe sama. Představíme si vlastní model integrace transpersonálních zkušeností. Upozorníme na syndromy všímavého zombie, spirituálního narcise a osvíceného mimoně. A zdůrazníme skutečnost, že k dovednému zvládání každodenního života potřebujeme jak pasivní mod všímavého pozorování a bytí, tak i aktivní mod myšlení a dělání. Dodejme ještě, že témata diskutovaná v jednotlivých kapitolách budou pro oživení v celé knize průběžně ilustrovat kazuistické zlomky z autorovy terapeutické praxe a ukázky dialogů mezi terapeutem a klientem. Odborníci naleznou v knize cenné odkazy na celkem 278 knih, 362 psychologických a 70 neurovědeckých článků. Protože však všímavosti a soucitu k sobě není dost dobře možné porozumět jen na základě teoretického studia, obsahuje kniha také 20 praktických cvičení, která nám umožní seznámit se s všímavostí a soucitem k sobě také zážitkově. Věřím, že pokud chcete porozumět sobě samým a zajímá vás také, kam směřuje současná na vědeckých důkazech založená psychoterapie, bude pro vás kniha Všímavost a já jistě zajímavou inspirací. Do prodeje by se kniha měla dostat na jaře 2024. No a já už se těším na vaše ohlasy. Tak to je zatím všechno, co jsem vám o knize chtěl říct. Díky, pokud jste video dokoukali až sem. Pokud vás zajímají témata, jako je všímavost, soucit, osobní a transpersonální vývoj, mrkněte na další videa na tomhle kanálu a přihlašte se k odběru. Každopádně ale nezapomeňte a buďte na sebe hodný a mějte soucit sami se sebou.